Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dnešní video bude vlog po delší době. Ráda bych vám řekla a ukázala několik věcí, co se u nás změnily a prostě znáte to, jako vždycky. Zároveň teď máme něco málo po 7 hodině a já bych vám ráda jako první věc ukázala dopařování sena. Proč dopařujeme vůbec seno? Je to kvůli tomu, jak Emička zápasí s dušností, tak je lepší, když ty koně mají bezprašné seno. Bohužel nejsme v tuhle chvíli schopni zajistit, aby ho měla 24/7, ale aspoň přes den, kdy pouštíme mimo výběh, tak má právě 2 připravené sítě vždycky napařeného sena a díky tomu má aspoň takhle přes ten den to seno takový, jaký by měla mít. Já jsem byla v seninku právě pro ty sítě, které budeme dávat do tohle sudu a budeme je napařovat. Tady tohle tady máme jenom z toho důvodu, aby to neodlítlo, protože už se nám stalo, že to víko odlítlo. A takhle máme teda tady sud, do kterého se to dává. A tohle mám jenom, abych nalejvala vodu do toho vybíječe páry, odkud právě jde takhle ta pára, až do toho sudu, kde se to seno potom napařuje. Tady můžete vidět to víčko, do kterého se to... Takže když se já takhle otevřu, do toho si dám právě ten trichtýř, abych do toho mohla jednodušeji nalejt vodu, protože trefovat se do takovéhle škvírky je pro mě trošku náročnější, a takhle to člověk aspoň nerozlije všude okolo. Tady mám připravenou horkou vodu, protože když dáváte horkou, tak je pak celý ten proces samozřejmě rychlejší. Jo? Ta voda se musí nejdřív zahřát, když tam dáváte studenou, a trvá to teda samozřejmě o to díl, takže já tam teď naleju tu vodu, jak můžete ještě vidět, tak můžu ukázat, tak tady můžete vidět, máte rysky minimální, co to musíte dát, a maximální. Jakmile se to dostane po tu minimální, vlastně to samo vypne jako po nějaký době, ale jakmile se to dostane po tu minimální, co to musíte nalejt, tak se to ničíte zbytečně. Už to stalo jednou právě při tom napařování, že jsem to zapomněla vypnout, takže jednou jsem to taky takhle jako úplně nevychytala. Ale jinak si dávám pozor, vždycky si dávám budík, abych to vypla včas, a většinou to necháváme napařovat tak cca 40 až 50 minut. Tak tady můžete vidět, že jsem se dostala sem s tou vodou, což nám bohatě stačí. Takhle na těch 50 minut úplně v pohodě, ono tam naopak ještě i zůstane. A tohle z toho už se teda můžeme vyndat a můžeme zase zadělat to víčko. Je to právě jednodušší, levnější varianta toho napařovače, protože když si chcete koupit originál, dejme tomu, co se dělá opravdu vysloveně pro koně, to se jmenuje Hagen, já aspoň neznám jinačí, tak to je prostě, dáte 50 000 za opravdu malej. A tohle to prostě, já nevím, jestli to mohlo být na 3-4 tisíce, něco takového, teď se nejsem opravdu úplně jistá, ale je to prostě mnohem levnější, vejde se tam víc toho sena, a na obsluhu to není jako vůbec nic složitýho taky. Tady si dáme to nahoru a můžeme to zapnout. Tak už to máme teda zaplý. Já to teď nechám tak těch 50 minut přibližně a potom to jdu vypnout a rovnou vám ukážu, jak to vypadá, když máte pak ten sud, která plný ty páry už. Tak už to máme cca těch 50 minut. Takhle to teda vypadá, když je v tom ta pára. Máme tady krásně napařený seno. No a já to teď už to teda vypnu, ještě to v tom chvilku nechám, sice jsem se teď tu páru jako pustila, ale nechám to v tom ještě chvíli dojet a pak to převážu tam, kde to Emičce dávám. Tak tady má už Emička připravené sítě, tady má jednu a tady dáváme vždycky druhou, s tím, že on tady občasní, že jde z toho právě i čert, takže to mají takhle dál od sebe, protože Emička ho vyhání. Já ji sem pustím až za nějakou dobu, protože ještě nejdřív půjdu obstarat koně, udělat prostě takovou tu klasickou práci, jako každý dopoledne, a pak s ní půjdu inhalovat a pak ji sem teprve pustím. Teď čertíkovi ještě dám nejdřív granulovaný seno. Čertíček se jde teda na svoje granulovaný seno, ten se to tady v klidu spapá, a já teď teda půjdu udělat všechno okolo koní a ozvu se vám vlastně až potom, co půjdeme s Emičkou inhalovat. Ještě rovnou, když tady mám šempíka, tak bych vám ráda řekla, jak je na tom vlastně on. Pokud nás nesledujete na Instagramu nebo nečtete tady na YouTube komunitě příspěvky, tak asi úplně nevíte, co se děje. Každopádně šempík byl nějakou dobu zpátky hodně apatický, nakonec to prostě dopadlo tak, že se mu zjistil nádor na slezině, byl na operaci, která byla teda úspěšná, všechno takhle v pohodě. Jo, teď je čilej, vypadá zdravě, jako takhle, všechno v pořádku, nezdá se, že by mu něco mělo být. Bohužel 14 dní po operaci šel teda na vyndání sahů, přišly výsledky z histologie, no a zjistilo se, že ten nádor byl zhoubný. Nechci říkat úplně prognózu, jakou prostě tyhle ty psy mají šance na přežití nějakou, jako jak dlouho můžou žít a podobně.
Jo, já furt věřím v to a doufám, že Šempík prostě bude jedna z těch obřích výjimek a že to bude všechno v pořádku. Prostě uvidíme, teď si s ním užíváme samozřejmě jako vždycky, jak to vždycky normálně bylo a prostě doufáme, že to bude všechno v pořádku. Vy, Čempičku, bude to v pořádku, víc. Tak je to vlastně nedávno, co oslavil svoje 8. narozeniny a Kevíšek, naše borderka, tak ten oslavil právě chvíli před ním své 13. narozeniny, takže teď jsme měli pejsky narozeninový. Tak Emička má už na sobě inhalátor. Já, jak se slíbala v minulém videu, tak vám ukážu, jak to teda funguje a vypadá na koni. Ukazovala jsem vám, že se to zapíná teda tady, takže já si to klasicky zapnu, dám si to na třetí program a tady ze spoda to Emičce zavřu, aby se jí tam držela ta pára. Tady teda můžete vidět, že tudy jde ta pára a tady si to Emička vevnitř teda inhaluje. Dneska tam má 10 ml, takže to bude inhalovat cca těch 10 minutek. A tady můžete vidět i ten popruh, jak jsem zmiňovala, že jí to zandavám, tak aby jí to tady nelítalo všude, ten dlouhý konec, protože můžete vidět, že to je opravdu jako hodně dlouhý na ní, tak jí to zandavám právě za tu parelku. Emička už to má teda doinhalovaný a šla si tady na svoje sedničko to spapat. Když už tady s Emičkou takhle jsem, tak bych vám vlastně mohla říct, jak na tom celkově je, co se týče teda té dušnosti, co se týče toho pohybu, tak to prostě teď není úplně ideální, je to trošku horší, než to bylo, si myslím, ale ono to záleží den ode dne, jo, jeden den je to horší, jeden den lepší. Ale teď 4. dubna nám má přijet fyzio, která nám jezdí normálně na Sáťu s Kalíčkem, takže jsem se rozhodla, že zkusím jí, jestli by mi se nepodívala i na Emičku ona, takže uvidíme, jestli nám třeba neporadí nějaký další cvičení a podobně. A s tou dušností musím říct, že Emička je na tom teď dobře, by se dalo říct. 2 dny zpátky tady byla veterinářka, volala jsem jí právě, aby po měsíce a půl přijela na kontrolu, jestli se to náhodou Emiče nezhoršilo, protože mě takhle jako nepřišlo, že by se to zhoršilo, ale tak ona to tomu rozumí víc než já samozřejmě. Naštěstí teda potvrdila to, že Emička se nějak nezhoršila, je teď prostě furt v tom stabilizovaném stavu a je na tom teda prostě v rámci možností dobře. Samozřejmě mohlo by to být i lepší, ale to prostě už v tomhletom případě asi nějak lepší nebude úplně. Takže teď je Emička prostě v pořádku, dokonce máme inhalovat méně, než jsme inhalovali, teď inhalovala Emička téměř každý den, nebo každý den záleželo, občas jsme vynechali jeden den, ale teď budeme teda inhalovat pouze obden. Jediné, co nám tady teda veterinářka nechala, je balsamic control, což jsou takové granulky, ale říkala nám, že pro ní teď už děláme vlastně 100% a ten balsamic control je v podstatě jenom takový navíc, ono to je v podstatě na obnovení těch plic. Jo, tak nějak mi to říkala a že to je opravdu už jenom čistě navíc, ale říkala jsem, že to teda zkusíme a uvidíme, jestli to třeba ještě nějak trošku nepomůže. Takže co se týče toho dýchání, tak je na tom Emička naštěstí teď v pořádku a nemá to nějak špatný. Tady vám můžu rovnou ukázat ten balsamic control ještě, jsou to teda takovýhle granulky jenom a ještě mi došlo, že jsme vlastně od veterinářky kupovali 3 tyhle ty balení ACCčka, který Emička teď bude zase pravidelně dostala. Mě právě už to tím došlo, tak jsem poprosila, jestli by mi dala další, tak jsem si vzala rovnou 3 a bude dostávat teď i sáty, nebo teda už dostává, protože on měl teď nudle a raději jsem ho nechala taky zkontrolovat rovnou, když tady byla, ale bude to nejspíš jenom kvůli tomu, jak je prostě v noci docela zima a přes den pak máte třeba 16 stupňů, takže tam jsou jako teplotní rozdíly opravdu velký. Má to teď hodně koní, takže teď bude dostávat to ACCčko a když se to zlepší, tak už pak bude to mít jenom na týden a pak už nebude dostávat nic. A ještě má teda teď i bylenky proti kašli a to dostala teda i Emička normálně, takže to jsem mu taky dávala. A jak už taky začíná svítit sluníčko, tak samozřejmě musíme začít mazat Kalíčkovi nosánek, protože jak můžete vidět, ho má prostě růžovej a nechceme, aby se mu spálil, takže mu to namázneme, uvidíme, jestli to... Jsme to dlouho nedělali, viď? Takže už musíme mazat. Občas mám ofrky, ale furt to zvládáme ve volnosti nějak namazat. Ale občas si odhrne ten nos, zrovna tenhle ten máme s parfumací, takže je to takový nepříjemný trošku, ale to už je tam jenom zbytečné, tak to chci dodělat. A pak mu koupím nějaký, který bude bez ní. Kvůli tomu, že je teplej, tak už koním i musíme dávat masky, protože u nás lítají takový ty malý mušky, jak jim lezou do uší a když jich tam mají hodně, tak to mají pak celý rozežraný a mají ty uši krvavý. Takže teď přes den už jim musíme na nějakou dobu ty masky dávat. Snažíme se to dávat na co nejkratší dobu, aby je prostě neměli na sobě zbytečně. Proto je nadávám až teď vlastně okolo 10. hodiny, teď máme něco takového a budu jim to nadat teprve až teď a co dám jim to zase večer při večeři.
všichni už mají masky nandané, čertíček tady taky si žďobe, viď. S maskou už ten tam měl těch mušek už docela dost, takže jsem to pořádně vydrbala nejdřív, aby tam opravdu žádný nezůstal pod tou maskou. A vidíte, no možná ani není tolik tady vidět, ale okolo toho lítají. Nevím, jestli to na tom videu bude nějak poznat, ale je vidět, že tady prostě okolo toho ty mušky lítají a snaží se jim tam dostat. Takže opravdu, ještě že to doma máme, tyhle ty masky vždycky připravený. Ťáťulka je tady hned vedle něho. Kouká, viď. Před chvílí mi přišel balíček z Krámoru, kde jsem měla tuhle masku s prodloužením na nos, kterou potřebuje Kalíček. Já jsem mu objednávala původně Rambo, ale tomu bohužel nesedí, je mu malá, nemůžu mu ji vůbec zapnout, takže jsem zkusila objednat tuhle stůl. Oni měl vlastně od téhle značky, od toho Felixe taky, ale trošku jinačí, že to byla podobná spíš tomuhle basic modelu, ale to prodloužení na nos jako nebylo moc dobrý, nic to nevydrželo pořádně a tohle stůl má trošku jinačí tvar, celkově ta maska jako taková trošku jiná, vypadá, že je i příjemnější než ty klasický, takže mu to teď půjdu vyzkoušet a snad mu to bude sedět. Tak Kalíček už to má nandaný. A řekla bych, že mu to sedí opravdu hezky, dá se mu to normálně zapnout. Tady na tom nose se mi líbí, že to je právě takhle udělaný okolo té nosní dírky, protože on to měl, tu minulou, co měl, tak ta byla prostě takhle prodloužená. Ale tím, jak si do toho dejchal, tak se tam dělala krusta bordelu a není to úplně fajn, aby to ten kum podle mě takhle dejchal. Jediné, co mu možná do toho budu dělat copánek, protože tady to nemá díru na tu kštici, jako mají tyhle ty masky, což vidíte, že Sláťovi to tam trčí. A takže mu možná budu dělat copánek, protože přece jenom to má docela hustý, tak aby mu to tam nepřekáželo, no, taky musím dám samozřejmě tu cedulku ještě pryč. No a Mička se tady teď lehla, tohle je její pozice, kde prostě teď leží normálně tady u nás na kruháče, jak my tomu říkáme, a má tady prostě svůj ležící spot, tak tady zase teď hájá. No tak dneska upřímně s koňmi už asi nic dělat nebudu. Myslela jsem si, že bych třeba někoho na nějakou práci vzala, ale s tím, že Kalíček byl teď dva dny po sobě a Sáťa byl včera taky pracovat, koni se mají taky udělaný to, co by měli, tak dneska nepotřebuji nutně nikoho vzít a je to takový unavený. Dneska i konice vypadají, že by raději jako nic nedělali, tím, že je opravdu teplo a třeba i Kalíček takovýhle teploty snáší hůř, když jsou jako takový ty první teplejší dny, že je víc udechaný a třeba se i trošku spotí a podobně, tak mu dneska nechám volno, protože dneska byl opravdu delší dobu zadejchaný a bylo to horší než ty předchozí dny, viď, Káťulko? A jsem tam přišel. Takže jsem si tady sedla teď jenom ke koníkům, čertík s Kalíčkem si tady papají ze sítě a Sáťulka si to vezl takhle ke mně hned. Tak to bude pro dnešní video už asi všechno. Doufám, že se vám líbilo. Příště snad vytáhnu nějakýho koně na nějakou práci, aspoň aby to byl zase trošku jiný. Děkuji, že jste se teda koukali a ahoj za dalšího videa.